gentleman. Moc mu to sluší. Jako gentleman seš, víš. Jak se A říká? jak se jmenuješ? Já jsem Maxík Fedor. Maxík Fedor, ano. Maxík Fedor. Maximilián Fedor. Jo. Maximiliáne, a jaký bys chtěl ještě mít jméno? A te? Já nevím. Nevíš? Ne. Nechtěl bys mít ještě nějaký jméno? Jo. Chtěl, viď? Jo. Tak co tomu říkáš? Jaký by si tě líbilo? Jan, Jo. Petr, Jo. Pavel? Jo. No počkej, to je moc. Musíš si nějaký vybrat. František. Jo. Řekni Honzík. Ondík. Honzík? Jo. Tak jo, tak se budeš jmenovat ještě Jan. Jo. Jo? Jo. Jan, protože Honzík to je takový zlidovělý, víš? Jo. Ale Jan, a ty budeš Jan Nepomucký. Jo. Jo? Jan Nepomucký. Maximilián Jan Nepomucký. Podívej se, jaký budeš mít dlouhý jméno, viď? Jo. Jseš krásnej klučina. Jo. Jak se mi líbíš. Jako moc se mi líbíš. Tak tohle to je maminka, tohle to je tatínek. To je bratr. Teda bratr. Aha.